Až začneš chodit do mateřské školy, tak už ti budou celé 3 roky. Už 3 roky budeš zkoumat svět, který se ti v prvních okamžicích nezdál lákavý. A ten svět, to už není jen táta s mámou. Přicházejí tvoji první kamarádi, učíš se být samostatný a odpovědný. Mateřské školy navštěvují v současné době 3/4 všech dětí. Poslední ročník se stal povinnou přípravou na školu pro všechny děti. A budeš se také učit poznávat mnoho zajímavých a krásných věcí v divadlech i na výstavách, kam budeš s dětmi ze školky chodit.